Samuel Jirou z gymnázia Vimperk, vítěz kategorie starších žáků na 3000 metrů. Krásný čas, Samé, 6 minut a 40 vteřin. Jo, dneska jsem měl docela dobře a za dva týdny máme mistrovství republiky v Jilemnici, tak doufám, že se mi taky pojede dobře. To by se, jak jsem slyšel, jezdí docela dobře nejen na lyžích a taky na horském kole. Co všechno máš za sebou, jaké úspěchy? Tak tenhle rok jsem byl vlastně starší v kategorii a vyhrál jsem Český pohár v celkovém hodnocení a mistrovství České republiky na horském kole a časovku na silničním kole a ještě jsme byli na mistrovství Evropy v rakouském Grazu, kde jsme měli jako sérii 5 závodů, kde se mi podařilo v jednom obsadit 4. místo, což bylo nejlepší. A na lyžích? No, na lyžích jezdíme teda Český pohár. Minulý rok jsem vlastně jezdil jenom se svým ročníkem, což jsem vyhrál v své kategorii a tenhle rok jsem přestoupil do starší kategorie, kde tam už je ta konkurence větší, takže na minulých závodech jsem byl třetí ve sprintu s Kejtem a druhý na 7-kilometrové trati klasicky. Takže kdyby se mi tohle povedlo na mistrovství republiky, tak by byl naprosto spokojený. Samuel Jirouš, vážení diváci, dobře si to jméno zapamatujte. Ten jednou bude stát na olympijských stupních vítězů. Samé gratulujeme. Děkuju.